poletí. Stačí kousek. No, dobrý, dobrý. Vedí. Hele, ale mě to jako okoukej. Já nemůžu, miláčku, já mám tady práci. Tak to má lepší. Co to zneš? A máma umí utíkat, to je krásný. Petro! Tam jde okay. Krabice letí! Netrefil jsi! Já to vymakám ještě! Vražedná zbraň! Nefouká. No, Marke. Fouká málo! Ne, to neběžel. Jo! Krat zapiják. Hvězdičko blízkavá. Tak zavolej na ty děti. Musíme asi chvilku počkat, až zafouká. Že mi rozbijete drahá. Ne, rozbiju, nebo to, daj ti ho dohromady a bude lítat. Neboj. Jo. No vydá. Ha, nejsme žádný sráč. Připrav se, poběžíš k tátovi, jo? Dobrý. Mně se to točí. A jo, Eliška s ním asi. Podívej, krásný to. Mně se to točí. Mára, pojď. Já už nevidím. Lehkej,